Savišem jsme se seznámili online na chatu, Facebooku, když jsme spolu hráli Farmville. Sousedi jsme si zalejvali brambory a tak. One, two, three, four. Yo, one, two, three, four. I'm looking at you. Don't look at me and make me company. It has now been around 10 years. We came to know each other. फिर उसके बाद जैसे जैसे हमारी फ्रेंड जो है वो हमारे फ्रेंडली रिलेशंस और इंटेंस हुए तो फिर हमने ये सोचा कि जो है ना हम इंगेजमेंट कर लेते हैं. न पूछा न दिखाया कि हाँ ये है. क्या लगेगा, जाहिर सी बात है, ना मेरा मजहब है ना हमारी हम जुबान किस तरह एडजस्ट. मैं उसे दिल से वो नहीं. Vzali jsme se v červnu 2014 na Srí Lance. Tabiš požádal o víza do Čech, který mu byly zamítnutý. Takže stále žádáme a odvoláváme a žádáme a odvoláváme a trávíme jednou za rok dovolenou na Srí Lance, protože víc spolu být nemůžeme. My jako státní správa, potažmo následně soudy, zasahujeme přiznaně do života lidí. Zkoumáme, jestli je nebo není na místě pravá láska. My to prostě musíme ale dělat právě z toho důvodu, aby nedocházelo ke zneužívání toho celého imigračního systému Evropské unie. Si vůbec nedovedu představit, že by hloupej Pákistánec toužící po ekonomické migraci mohl milovat handicapovanou naivní Češku. Mysleli jsme si, že ta cesta bude jednodušší, že budeme od sebe 5000 km dalších 5 let, to jsme netušili. You hear me? You can hear me?